Jedem. Sleduj Vence, jak se to dělá a uč se. Ty vole, ty vole. Dámy a přátelé, vítám vás u nového videa. Dneska jsem vyrazil na pump track do Čestlic, který je poměrně nový. Stavěli to Dirty Parks, vypadá fakt luxusně, takže se těším, až ho dneska pojezdíme. A v dnešním videu dáme dva pump tracky. Zajdeme si ještě pak do Nupak na další pump track. No a na čem budeme dneska jezdit? Uala! Mám tady svého Specialized Stump Jumper Endurko a svou SK skládačku. No a dneska se rozhodne, jaký z těchto dvou kol bude na pump tracku rychlejší. Tady je pružina, takže ta na tom pump tracku to bude docela jako ubírat rychlost. Tady je zase skládací systém, to se může kdykoliv rozpadnout a složit, takže uvidíme, jaký kolo bude dneska rychlejší. Tak pojďme se tady podívat na rozježdění, jak tady tenhle ten pump track vypadá. Boule, manuálek, tady klupenky. Jo, luxus. Tak, tady už se blížíme ke konci. Tak, to bylo to větší kolo a pak tady máme ještě takhle, tady takovýhle na rozježdění menší okruh. Jo, třeba bych za to dal mít takovýhle pump track u nás v Blansku. Paráda. Hezky je to tady. Tam je ještě nějaký workoutový hřiště. Tady nějaký trampolíny, pěkný pump track. Tak jdeme na souboj. Dám si první jízdu na endurku, tady mám stopky. Přidělám si je tady. Možná teda si to zvládnu. Tady je ID. Tak, stopky máme ready, tady. Spustím, dám kolečko a jak dojedu sem, tak si zase vypnu čas. Jdeme na to. Co zvědavý, jaký kolo bude tady rychlejší, no? Vydali pak na té skládačce. Makačka! To je strašná makačka, tyjo. Na tom endurku, jak to ještě pruží, jak to není pevně. Čas mám 34:28. Takže není špatný čas, kurňa. Dal jsem si tady takhle to delší kolečko i s tím menším pump trackem a na té skládačce si teďka dám to velký kolečko jenom. A uvidíme, jestli ten čas bude podobný nebo ne. Tak prohodíme kola. Ještě tady mám číslo z minulých závodů ze Stupna z mistrovství republiky v cross country. Beer ride. To byla dobrá, to byl dobrý závod. Akorát jsem od té doby na té skládačce nestal, takže jim nemám tolik v ruce teď. Ale co vám ještě chci ukázat, tak že ty dráty a celý to zadní kolo je jako dost v krešu. Takže doufám, že se mě pak v nějaké klopence nezvlní. A nevyhodí mě to, nekatapultuje mě to z té klopenky ven, takhle jsem to chtěl říct. Tak pojďme. Neslož se, hlavně se neslož. Pojď! Jezdím za Specialized, ale SK teda tady si to povodila, kamaráde. 33:69 a předtím to bylo 34 něco. Takže to je na tomhletom pump tracku tady v Čestlicích výhra pro skládačku, no.
Hustý, hustý, hustý. Sleduj, sleduj. Báru na jednu, báru na druhou. A tímhle se loučím s tímhletím pump trackem, který je teda fakt super, určitě se semka zajďte. A valíme do Nupak na další pump track. Jsem zvědavý, nikdy jsem tam nebyl, takže jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat. Tak přesunuli jsme se tady na pump track v Nupakách a vypadá tady taky docela slibně, takže si ho teďka projedeme a ukážu vám, jak se tady vypadá. Tak pojďme si to tady jednou projet. Kostenečka, boule, chladná vracečka. Super, jak jsou ty klopenky vysoký. Aha, super. A potom tady je zase opět takovýhle menší pump trick pro děcka. Je to tady dobrý. Tak. Tak jdeme na závod. Je na čase, aby Endurko dorovnalo skóre se skládačkou. Stopky jsou ready. A dáme dvě kolečka teďka tady na tomto pump tracku. Takže 3, 2, 1, teď. Nemůžu. Tak. A máme tady 29:27 čas. Takže to není úplně marný. To je celá půl minutka. No a uvidíme, co na to druhý kolo, no. Jsem na to zvědavý, jestli skladačka bude teďka lepší. Ježišmarja. Venca, co pak to tady vidím? Já jdu akorát z okny. Co ty tady děláš? Co? No, dělám si tady takový závod na pump tracku, Oline. Prostě Endurko versus skládačka. Jasný, chápu. Tak mě půjč nějaký z těch dvou kol. Podrž mě lopatu a já ti to tady ukážu, Venca. Tak to jsou teda na tebe zvědavej. Já jsem dal půl minuty na Endurku, takže si myslím, že to nemá šanci na skládačce překonat, kamaráde. Tak sleduj, Venca, jak se to dělá. A uč se. 3, 2, 1, teď. Tam máme. Kaž. 8,98. No nic, beru lopatu. Jdu zpátky do okny. Ozvi se mě, Venca, až to budeš umět. Já nevím, no. Tak já se prý mám co učit, no. No jo, no. No nic, co na to říct? Já vlastně ani nevím. Prostě jsem dneska prohrál, Olin vyhrál. Omlouvám se značce Specialized, že SK, skládačka v pump tracku vyhrála a nemám slov. Každopádně pump track Nupaky a Čestlice, určitě si semka vyražte zajezdit, je to tady super. Závidím takovýhle hezký pump tracky a užil jsem si to, takže doufám, že vás video bavilo. Dejte odběr mého YouTube kanálu, napište nějaký zajímavý koment, jak vás video bavilo a tak. Takže vidíme se zase příště a vyražte někam na kole. Čau!